Já mám pochybnost, když vás tak poslouchám, že jsme stavěni k tomu sebeuspokojení. Jestli ono je to vlastně dobro, když sem tam někomu pomůžete. Jestli jsme skutečně stavěni pro to sebeuspokojení a v danou chvíli bych měl možnost si lépe užít a nakumulovat intenzivnější požitky a neotravovat se s tím druhým, tak je to logičtější, než dát přednost druhému a říkat si, ono je to dobrý. Ono totiž dát přednost druhému. To není jenom jako čistě požitek, jestli ten nějaký fyzikální nebo takhle, nebo ty osobní morální hodnoty a to taky prostě potom dobré a nedobré. Ano, ale prostě jestli v logice toho systému hedonického, jo, kde hlavním principem je dosahování slasti, maximalizace slasti. Jestli tam berou v úvahu i tu duševní slast. Třeba jo, ale jestli do logiky toho hedonismu spadá, že je něčím dobrým, z čeho bych měl mít uspokojení, když místo do bordelu půjdu tamhle pomoct babičce. To teda nevidím. To nevidím, proč bych z toho měl mít dobrý pocit. Naopak si řeknu, to jsem teda blbec, protože tady jsem měl šanci si užít hodně. A já se jdu tamhle ještě v intencích tradiční etiky, kde se to pokládalo za dobro, chodit pomáhat potřebným. Z toho nemůžu mít dobrý pocit, nebo? No? Já si myslím, že to je jako takový, že to může být třeba takový pokus, jako nějaká sázka, že zkusím, co z toho vyváčknu z té pomoci. Já vím, ale prosím vás. No. To duševně, jako to mentální strach toho dobrá. Já třeba na to babičku bych šel proto, protože... Ale proč je to dobrý? Pro mě je to lepší, než do borda. Pro vás důsledního hedonika? To bych se divil. No ano, protože potom budu mít rodinné zázemí. Já budu se mu starat o jiné věci. Kdybych dělal... Jo, takhle. Teď říkáte svoji babičku. Ne, cizí babičku. Žádný zázemí, žádný kalkul. Já vím, ale mělo by... Víte, tady jsou matou dvě roviny. Že jo, já to zkusím, co mi to dá, ale to nejste v pozici důsledného hedonika. V tu chvíli, jo? A to též tady, že jo? Vy tam kalkulujete s nějakýma duchovníma požitkama nebo uspokojeníma, ale ono to nevyplývá z logiky toho hedonismu. Já myslím taky, že si ten hedonista jakoby vždycky v každé situaci vybere vždycky to nejlepší, co může pro něj. Ten důslednej, jo, prosím vás, tady má smysl uvažovat ty koncepce, ne egoista, který občas zapomene na to, že je egoista. Jo, to ne, ale jo, tady jde o to pochopit logiku toho systému a zkoušet to zhodnotit v rámci toho systému. A ne, že konkrétní hedonik, nebo to, jo, taky občas ulítne. Každý uvítáváme. Nejsme nikdo důsledný. No. To bude jako aktuální situace, nebo kouká i na ty následky, které do budoucnosti, co mu to přinese, když bude to, Může samozřejmě ten kalkul jako prospěchářský, nebo jo, může i do budoucnosti, jistě. To jo. No. Třeba kdyby to měla být jeho kariéra. Ano, ale co kdyby to měla být nezištná pomoc? Jo? Kde z toho teda fakt nic nekouká? Výhodného. Cože? No, ale neměl by být, že jo? Tak ne. No, tak to už je lepší, to už se vylíbí. No. Trošku asi narážíme, že bychom potřebovali jednotný metr, kterým změříme všechna dobrá a řekneme, tohle je lepší, tohle je horší. Protože tady jako jeden vychází z toho, že v tom bordelu je teda fyzická rozkoš, zatímco u té babičky tam je nějaká duševní rozkoš. A jo, jako teď to tak dobře, jo, ale... No, pro hedonika by neměla být. Vy jste začali tou možností, že bych šel nezištně pomoct druhému člověku a už z toho, že jsem udělal něco dobrýho, teď v tu chvíli to rozhodnutí interpretujete jako dobrý.
A já se ptám, je to fakt dobrý z hlediska hedonika? To ještě berete z jiného systému, to hodnocení. Jo, že jsem pomohl a mám z toho dobrý pocit, pustil jsem starou paní sednout, mám z toho dobrý pocit, ale to je pocit z jiného světa, ne z toho hedonického, že? No. Já ale přece vím, že když to takhle nebude fungovat, tak že to pro mě znamená jako něco hodně špatného, že to dělám kvůli tomu, aby si mohl díl a víc užívat ty svoje, vlastně to dělám jako vedlejší produkt, ano. Proto, abych si svoje fyzické uspokojení užíval díl a víc, protože kdyby to tak nefungovalo, tak bych se vlastně vůbec nikam nedostal. Už na začátku života nebo v podstatě bych se ani k životu pořádně nedostal, když by ostatní mi nepomohli. A to znamená, že já to dělám jako vedlejší produkt, protože potřebuji, aby to dělali ostatní, abych já si mohl víc uspokojit. To znamená, že to nedělám přímo pro sebe, ale nepřímo pro sebe. Dělám uspokojení ostatním, aby další dělali mě. Takže když já nepomůžu té babičce, tak v bordelu nic nedostanu. No, jak se to veme, že jo? No, protože tam taky někdo dělá něco na svůj úkor pro mě. A když já nepomůžu babičce, aby se chovali stejně, víte, tak tam se na mě budou akorát tak dívat. Jasně, ale když to vemete takhle, když kalkulujete takhle, já něco a něco za to bude, že jo? A takhle to funguje ve společnosti, tak to je, ano, určitá strategie hedonika, důsledného hedonika. To je v pořádku, jo? V logice toho. To takhle to chápu. To chápu. No tak máme tady, naklání se nám to k hedonismu všechno. A ten hedonismus, co tak skutečně na to fyzickou. Nemusí být, můžeme to zjemnit. Dobrý pocit prostě pro toho hedonistu není nějak jako hodnotný. No, neměl by být, kdyby byl důsledný hedonista, že by měl dobrý pocit z toho, že nekalkuluje takhle, prostě nezištně bez ohledu na to, jestli se mu to vrátí, udělá něco nehedonického a má z toho dobrý pocit. To pak není důsledný hedonik, protože důsledný hedonik si řekne, tak zákon lidského života je maximální sebeuspokojování. Já jsem ten zákon teď porušil. Já jsem udělal vlastně chybu. Já jsem udělal hřích z hlediska hedonického. Takhle bych rozuměl důslednému hedonismu. Já to nevidím takhle, protože když já to třeba teďka předvedl, jsem byl na školní první pomoci, tak kdyby jsem se prostě odsedl u mouračky, tak jako někomu pomoct, to je v podstatě nezjištná pomoc. Jasně, ale víte, no jasně, ono by to chtělo dát do alternativy. Jo. Zároveň vidět jinou možnost, co bych v tu chvíli mohl dělat a co by bylo příjemnější pro mě. Je dál sedět v těch klimatizovaných třeba, že? Příjemnější. No, tak jako hedonik bych logicky jel v klimatizovaném autě a dělal bych, že to nevidím. Já bych to, protože já bych, když budu koukat do důsledku potom, tak já z toho potom budu mít špatný pocit. A to proč? To je, no protože jsem... Z něj nebude hrdina. Tak, no jo, tak to je možný, no, ale to dopředu nevěděl, že... Protože jsem prostě potom porušil nějaké svoje jako... Zásady? Svoje vnitřní, jako... Vnitřní? Pak nejste hedonik, ale pozor, pak ten filtr máte nastavený z jiného etického systému. Nějaká nastavený vždycky bude. No tak pak byste musel jako řešit to, jestli my jsme vždycky do nějaké míry tlačený k neegoistickému jednání. Ale když má nějaký ten filtr, prostě co mu dělá dobře, to nemusí být vyložený nějaký prostě etický kodex nebo něco. To se mohou prostě postavit ten člověk sám, ale má ten nějaký filtr, co jim dělá dobře a co jim dobře nedělá. Jo? Kdyby prostě byl nějaký citlivější hedonik, tak prostě mu některé věci nedělají dobře. Duševně třeba taky na to. Může být, ale pak pořád, jo. Přesně tak. Má smysl uvažovat tyhle dva systémy jako i konzistentní systémy. Že člověk přebíhá sem a tam, ať vyznává tohle a často je egoistou, ať vyznává egoismus a často jedná
Neegoisticky. To je fakt, to je realita. Ano. Ale nás má zajímat v tom uvažu, nebo ne? Jestli pokládáte ten hedonismus jako synonymu toho egoistické etiky, tak jo, ale podle mě to je špatně. Já, i kdybych choval jako neegoisticky, už šel udělat něco, co ten s nimi prostě, pro mě to je egoistický. Protože když to nedělám, tak se musí blbě. A to nechci. To je nastavený systém, jaký tady funguje. Právě. To je ještě, jsou dozvuky, dejme tomu, jiný než hedonický morálky, že jo, ve společnosti. A my se musíme přiklonit k jedný z těch stran, takhle to přece nejde. Teď, jestli se ptáte, přiklonit... Musím být důsledný hedonista, nebo prostě musím... No. Nebo zase naopak. Takhle by to přece fungovat nemohlo. Že nikdy v reálu nebudeme důsledně realizovat ideál, který jsme si rozumně nebo po úvaze zvolili, to je fakt. Jo? Ale mně jde o to, jestli ten zvolený ideál je ten, který odpovídá člověku. Jo, ten ideál je tady o to, že se ho přece jenom snažím se život přizpůsobit tomu ideálu. Nejde to 100%, ale tlačím to víc a víc k tomu ideálu. Jo? Čili tady ten problém je problém volby životního ideálu. Jestli mám žít egoisticky nebo ne, ano? Ještě tak k tomu No. argumentu, že když bychom byli neegoističtí, tak bychom se jako rozdali. To je vaše... No. Kdyby všichni důsledně neegoističtí, tak pokaždé, když někoho potkám, tak jenom žádám něco jemu, ale dá tak něco mě. Takže bychom se jakoby pořád rozdávali, ale žádný bychom pořád přijímali. To je přesně, to je obrácený zrcadlový pohled na to, co vy jste říkal o těch egoistech, že jo? Že taky vy vlastně, že egoisticky pomůžete druhýmu, protože on zas pomůže vám. Jenže problém je v tom, že to tak zrcadlový není. Totiž egoista, kdyby byl při smyslech a takový jako uvědomělý, tak řekne, já bych si vlastně přál, aby ty druzí nebyli egoisty. Já bych na tom jenom vydělal. Že? Jo? Čili když je to evidentní, že když pomůžu, tak on mi taky pomůže a to bude můj prospěch, jo? Já na tom budu profitovat, tak souhlas. Ale jenom tak jako obecně, jo? Že prostě pomáhá se, protože to ne. Já bych žil v těch životních alternativách, mám tady možnost se zvýhodnit. Jo, co to je vlastně? Já myslím, že egoista by si neměl dělat nějaký zábran, třeba něco šlohnout druhým. No zvýhodní se, že jo? A princip života je co? Sebezvýhodní. Egoista by neměl mít problém někoho v práci konkurenta podrazit. Proč? No protože jde mi o to... Tohle je podle mě trošku slepý egoismus, protože když něco šlo, tak pak když se to třeba ho chytí, to je horší. A tady jako, když jste říkal, že to jsou nějaké ty jevy kultury a takhle, v minulosti, tohle to prostě patří do procesu adaptace, aby ten systém mohl využívat dobře egoisticky. Ano. Musíme na tom přizpůsobit s nějakým... Určitě. A máte pravdu v tom, že to šlohnutí musí být s rozmyslem, jestli mi nehrozí, že mě chytnou. Větší trápení. Že? Egoista furt hledá tu optimální bilanci mezi uspokojením, pozitivním požitkem a útrapou nebo nepříjemností. To pořád hledá. Čili on si samozřejmě řekne, nebo když vidí, že se může takřka beztrestně obohatit na úkor druhého, takřka beztrestně, tak by byl, jak se říkalo za komunistů, tak by byl na hlavu, kdyby to neudělal. Ale on by byl na hlavu i v rámci svého systému. Ano.
Či tam je samozřejmě, když hrozí sankce, tak to si musí zase vybalancovat, zvážit a nejít bez hlavy do toho, to je jasné.